pak asi dělá pan učitel Ota? Zahořklej starý mládenec se skvrnama na kalhotách. Jestli už se umyl a vyměnil si slipy, pan učitel Ota o tom vyprávěj se vtipy. Bez respektu, bez auta, bez autority, bez rodiny. Jo, pančel Ota těleso ponořené do kapaliny. Co pak asi dělá paní učitelka Lída, před kterou se vždycky třásla celá třída, když zařvala strašným hlasem rozuřené šelmy a pak vlekla nezbedníka za ucho do ředitelny. Přesoucí se ruce a propocená dílka, no souška čitelka Lída, velká násobilka. Co pak asi dělá pan učitel Míra, jestli už se stal ředitelem všeho míra, jestli už se vydrápal tam na nejvyšší místo, kde má svoje jisto, svůj pořádek a čisto, kde všichni drží hubu krok a kde si každý hledí svého. Jo, pan učitel Míra, Míra kdo ví čeho. Objímá a hladí její kolena. Ta, co se vždycky rýsovala pod neposednou sukní. Paní učitelka Helena byla naše první. Jak se asi má, jak si asi žije naše učitelka názorné biologie. Co pak asi dělají moji učitelé? Já vím, že jsem býval dítko velmi zatvrzelé. Teď stojím tu před starou školou a čtu nápisy po zdech. Zase nemám úkoly a zase už jdu pozdě. Já jsem vám i po těch letech stále stejný tele, ale šťastný, že jsem přežil svoje učitele. Jo, šťastný, že jsem přežil svoje učitele. Být obyčejný bystrý, slyšet mlýn, pyšný pytel, polikat plyn, mít